A musím říct, že neděle znovu ukázala, že věk nemusí být ve sportu důležitý. Jaromír Jágr v 47 letech 4 body sestřelil Spartu a Emil Hekele se ve 42 letech stal poprvé mistrem republiky v cyklokrosu. Emil Hekele získává své největší úspěchy až v době, kdy většina jeho vrstevníků už skončila kariéru. Cestu k úspěchům si musel tvrdě odtrénovat. 42-letý rodák z Loštic začal jezdit po vzoru svého otce, který byl cyklokrosovým reprezentantem. Mezinárodní debut přišel na světovém šampionátu mezi 23-káři v roce 1999. Jenže pak nastala dlouhá reprezentační odmlka a až na prahu 40 se dostal do elitního výběru. Zkušenému cyklokrosaři však až do této neděle chyběla medaile z republikového šampionátu. Velmi blízko k cenému kovu měl muž, který tréninky absolvuje vždy až po práci, již loni, ale okruh před cílem ho zastavil prasklý řetěz a poté následná diskvalifikace. Letos šlo vše hladce a na konci mistrovského závodu v Jičíně slavil senzační triumf. 3 okruhy před cílem se odtrhl od svých největších konkurentů. Nestačili na něj mladý Tomáš Kopecký či trojnásobný mistr republiky Michael Boroš. Trikotem mistra republiky si zajistil účast na únorové mistrovství světa, které se koná ve švýcarském Diebendorfu. A Emil Hekele je teď v olomouckém studiu hostem sportovních zpráv. Dobrý den. Já vám přeji příjemný den. A hlavně gratuluji k tomu krásnému trikotu mistra republiky. Úplně upřímně, nepropadal už jste trošku takovému pocitu, že na něj nikdy nedosáhnete? Přece jenom ve 42 letech poprvé mistr republiky, není to úplně obvyklý věk pro takovou premiéru? Abych pravdu řekl, tak jsem o něm nikdy neuvažoval. Poslední 2 roky jsem o něm jenom snil, protože se mi loni na Holých vrších podařilo jet skvělý závod. Tak jsem si řekl, že by to mohlo být letos. Měl jsem nastavenou hlavu pro to, abych udělal maximum pro to, abych vyhrál. Šel jsem do sezóny s tím, že to chci, a snažil jsem se to splnit. Upřímně, málo kdo naplňuje slovo amatér tak naplno jako vy. Nejenom, že skutečně se věnujete cyklistice jako amatér, to znamená, pracujete a chodíte trénovat po práci, ale i ten základ toho slova amatér, tedy amare, mít rád. Asi kdybyste neměl rád cyklistiku a cyklokros, tak byste těžko podstupoval tohle martyrium. Jak se to dá vůbec skloubit časově, to, že vy někdy do 5 hodin pracujete a pak teprve trénujete? Tak snažím se, mám výbornou hlavu na to, už jsem si to vyzkoušel několik let, takže to pro mě nebylo složité, mám docela dobrý systém v tomhle tom, takže ty tréninky, které absolvuji, samozřejmě mám zaměřený na tom, aby mě bavili, nemám je zaměřený na tom, aby mě znechucovali cyklistiku, a na to mám poslední dobu, za posledních 7 let, vlastně udělanou celou tu filozofii, proč ten sport dělám, takže pro mě to je jednodušší, potom se adaptovat v tomhletom stavu, ve kterém to dělám, v těch poloamatérských podmínkách. Samozřejmě mám na to skvělou hlavu, protože jsem jako dítě, nebo dítě jako v dospělosti, už dosáhl skvělých výsledků. Málo lidí si to dokáže vyhledat, tyhle ty výsledky, ale spousta trenérů před 20 lety mi říkalo, že jsem skvělý závodník. Pan Vršický, který je oceněný za celoživotní dílo v cyklistice, v trenérství, tak mě už před 20 lety sklánilo poklonu, takže to nejsou ojedinělé výsledky a opravdu v hlavě mám nastaveno, že jsem chtěl být profesionál. Bohužel jsem ty podmínky nikdy pro to neměl, ale a snažil jsem se to dělat maximálním úsilím a konečně se vyrojil ten nejlepší výsledek, který mohl být. Říkáte 20 let, je to tak, že vy jste vlastně v 99. byl třeba na mistrovství světa mezi 23-káři, no ale na další start jste pak musel počkat a bojovat o něj až do roku 2017. To jste opravdu po těch 20 let, nebo téměř 20 let nikdy nezapochyboval, že ta cesta, po které jdete, dává smysl, že opravdu má smysl podstupovat znovu a znovu to martýrium, jak vy říkáte, máte na to nastavenou hlavu, ale nebyly tam nějaké pochybnosti nebo nějaký moment, kdy jste říkal, tak když to vezmu, většina vašich vrstevníků už v podstatě je spíš po konci své kariéry. Tak měl jsem 2 pochybnosti. 2x jsem skončil cyklistikou, protože mě to přestalo bavit. Ty tréninky opravdu jsou náročné a cyklokrosař se musí adaptovat do zimy, do bahna. Opravdu to není jednoduché, ty tréninky. Když se podíváte na spoustu závodů, tak lidi tam mrznou. Nedávno světový pohár v Namuru. Není to jednoduchý opravdu tu dřinu postupovat dennodenně na tréninku i v závodě. A samozřejmě opravdu mě to baví, ta cyklistika. Byl jsem vychovávaný tatínkem, který cyklistiku taky miloval a dělal to dost dlouho.
Takže bylo to pro mě jednodušší a samozřejmě jsem vždycky o tom snil, že chci být cyklokrosařem profesionálem. Bohužel se mi to nikdy nesplnilo a šel jsem si za svým cílem. Povedlo se to, co se povedlo a samozřejmě bych rád, aby český cyklokros, česká cyklistika byla opravdu zase zpátky na té úrovni, kde byla před 20 lety. My jsme teď vlastně, nebo můžeme sledovat pořád ještě obrázky ze světových šampionátů. Viděli jsme ten rok 2017, kdy jste vlastně v Lucembursku debutoval mezi seniory v 39 letech velice slušným 22. místem. Ten následující rok už tolik nevyšel, i když zase vy jste se dokázal probojovat na mistrovství světa, což je úžasné. Letos znovu pojedete mistrovství světa. Dáváte si nějaké cíle, nebo je to pro vás opravdu jenom ta odměna za to, co jste ochoten investovat do cyklistiky? A teď se nebavím jenom o času, o námaze, ale i o penězích, protože pro vás to je i třeba o tom, že vy skončíte v práci a pak se seberete na víkend, jdete někam závodit, nebo absolvujete tu asijskou túru, tak abyste byl připraven. Před 3 roky, když jsem byl v Lucembursku na mistrovství světa, tak jsem měl obrovský zájem po těch 20 letech, orientačně 20 letech, startovat zpátky na mistrovství světa. Mně se to povedlo, měl jsem vynikající sezónu tenkrát, byl jsem za to moc rád, že můžu startovat, byla to obrovská motivace pro mě, proto jsem odvedl skvělou práci v Lucembursku, byl jsem 22. Pak jsem samozřejmě šel do další sezóny s tím, že chci být ještě lepší. Bohužel se mi to nepovedlo na mistrovství světa ve Falkenburku 2018, protože jsem byl těsně před Falkenburkem, jsem měl lehkou nemoc a opravdu ta forma nebyla ideální. Pak jsem si řekl, že už to nikdy nepřekonám a že už tak dobré nikdy nebudu a při té konkurenci Belgičanů nejsem schopen konkurovat a být třeba do 20. Dneska jsem to všechno, nebo ne dneska, ale teďka v letošní sezóně jsem to i přehodnotil. Myslím si, že s tou formou, kterou mám, tak jsem schopen zajet skvělý výsledek za 14 dní na mistrovství světa. Budu samozřejmě dál makat na sobě, aby to tak bylo a aby jsme udělali jako tým i Bory, Michal Boroš nebo Honza Nesvadba skvělý výsledek pro český cyklokros, aby jsme opravdu vrátili to zpátky tam, jak to je. Samozřejmě asi mistři světa zatím asi nebudeme, ale chtěl bych, aby se prostě udělal skvělý výsledek a aby jsme měli na čem stavět a samozřejmě motivovat mladý kluky, juniory, kadety, kteří jezdějí v hojném počtu závodníků české poháry, že to lze, to úsilí postupovat dál a že se to jednou vyplatí. Jak třeba reagovali vaši soupeři na vítězství teď na mistrovství České republiky, protože úplně upřímně, myslím si, že teď budou mít občas na talíři to tak, pánové, vy tady bojujete jako profesionálové a pak vám to na mistrovství republiky nadá chlapík, kterému je 42, který má obchod a vlastně jezdí na kole až po práci. Tak kluci to se mnou neřeší, že jsem starší, možná mají trošku takovou v sobě brzdu, že jsem o hodně let starší, ale myslím, že tam je to kamarádství. Kluci jsou výborní kluci po závodě, po mistrovském závodě přišel za mnou Kopecký a měl ohromnou radost, byť byl druhej, měl ohromnou radost, gratuloval mi, úplně se smál, takže byla tam vidět to, že má z toho radost, že jsem vyhrál a on, že je samozřejmě na bedně. Bory byl samozřejmě zklamaný z toho 3. místa, protože chtěl titul, samozřejmě nikdo nebo hodně lidí mi nevěřilo, že bych to mohl získat. Já jenom vím sám o svých kvalitách a samozřejmě trenéři, kteří mě trénovali, ví o mých kvalitách. Takže si myslím, že spousta lidí mě i podceňovala, že bych mohl eventuálně vyhrát. A samozřejmě, jak Radek Šimunek říkal v televizi, že jsem schopen jet s Marcelem Meissenem na těžké trati v Lucembursku, kde závodím 1.1. na nový rok, tak tohle to dokazovalo, tady ta trať dokazovala to, že na to mám a že ty tempové tratě mě vyhovují a že ten potenciál, který mám v sobě, jsem prodal v den D a samozřejmě bych ho rád prodával dál. Už jste naťukl mistrovství světa. Taky jste naťukl to, že je to u vás hodně o nastavení hlavy. Mně tedy ještě přišlo to, že to je nejenom o nastavení hlavy, ale i o té vyzávoděnosti, o té chytrosti, kterou jste nazbíral při té své bohaté kariéře, protože mně přišlo, že jste měl přesně rozmyšleno, kdy, jak zaútočit, jak... Ono samozřejmě musíte na to mít nohy, bez toho to nejde, ale že jste přesně věděl plán, který chcete naplnit. Máte už třeba někde v hlavě i plán pro mistrovství světa. Samozřejmě ta konkurence je tam zase ještě o několik kategorií jiná. Ale asi bez plánu to nepůjde.
Přesně tak, já jsem do závodu mistrovství republiky šel s tím, co přesně chci udělat, a přesně jsem to udělal v ten daný okruh, v tom daném místě, kde jsem chtěl nastoupit a jet to tempo, abych v podstatě deklasoval soupeře. To jsem měl všechno promyšlené. Já jsem v letošní sezóně cyklokrosové vyhrál 6 závodů a přesně takhle jsem je vyhrál. A měl jsem to odzkoušený na svých soupeřích, věděl jsem o své kvalitě, nechtěl jsem udělat chybu předtím, dobře odstartovat, mně se to všechno povedlo, samozřejmě jsem měl 2 pády v závodě, Kopecký nám trošičku odjel, věděl jsem, že Borín nemá úplně ideální nohy, takže ta konstelace mě hrála do karet. Takže jsem si věřil a říkal jsem to i kamarádům, mým nejbližším, kteří se mnou trénují, že pokud chci vyhrát, tak odjedu 3 kola před cílem. Prostě 4 kola před cílem je brzo, 2 kola do cíle je už pozdě. Pak může znamenat nějaký pád nebo defekt, strašně moc sekund zpátky, takže jsem to měl přesně rozmýšlený všechno, kdy vyměním kolo, zmapovat si soupeře přesně, jak dělají chyby nebo kde jsou horší než já. A já jsem přemýšlel, abych pravdu řekl, jak šachista, 10 tahů dopředu. A tohle to dělá velkého závodníka, pokud někdo ještě zatím toho velkého závodníka ve mně neviděl v minulosti, tak mistrovství republiky prostě vyhrát není jednoduchý a každý to ví, protože spousta lidí na to dobrých závodníků nedosáhla a já si toho moc vážím, co jsem dokázal, byť si to ještě neuvědomuju, takže jsem za to moc rád a opravdu jsem přemýšlel dlouho dopředu, jak zvolit taktiku na tento závod. Já vám k vašemu vítězství ještě jednou moc gratuluju. Mistrovský dres vám sluší a myslím si, že je na správných ramenou. Díky moc za návštěvu, hodně štěstí do dalších závodů, hodně štěstí na mistrovství světa a hodně štěstí i v dalších sezonách, protože si myslím, že ke všem sportům patří i závodníci jako jste vy, kteří opravdu dělají sport s láskou a nedělají ho jenom proto, že prostě jim nic jiného nezbývá, ale prostě proto, že je to baví. Díky moc. Já děkuji za pozvání. Krásný den, vám také děkuji za pozornost. No a pokračujte dál s vysíláním České televize. Hezký den.